Dobrý večer. Moje jméno je teda Štěpán Kubišta, řeknu vám něco o Jatkách 78, což je takové divadlo nebo prostor pro nové umění v Holešovicích. Tenhle obrázek je Požár Národního divadla, jak je tam vidět. Já jsem si ho tam na tu začátek té prezentace dal, protože i Jatka měla na začátku požár, nebo vlastně všechno, i vlastně snad myslím lidský, té existence na země kouli, na začátku byl nějaký oheň. Tady Cirkula Putyka vyhořela zkušebná, mě vyhodili z Národního divadla, dali jsme se nějak dohromady a založili jsme Jatka. A to jsou oni, to je takový symbol, je to prasečí čumák, který je asi jasný, proč jsme se ho nakonec vybrali. Tam končila moje příprava nějakých fotografií po těchto dvou obrázcích. Pak já jsem nějak si připravil krásné fotografie od skvělých našich kolegů fotografů prostora, měl jsem jich jenom 18 a pak jsem se poprvé v životě jsem použil hashtag Jatka78 a našel jsem na internetu fakt mnoho set fotografií od různých lidí, tak tím jim děkuju, že mě pomohli tady s tou prezentací, nevím, kdo jsou autoři, tak jestli jste to vy, tak vám děkuju, ale to tam právě jako ten příběh náš se je úplně nejlíp zdokumentován. Ty lidi se fotografovali, když nám chodili pomáhat na brigády. My jsme začali pouze a jen s tím, že máme prostor, máme vizi, máme partu lidí, kteří něco umějí dělat a zkusíme udělat divadlo. Oslovili jsme naše kamarády, ty oslovili kamarády kamarádů, oslovili jsme diváky Cirkula Putyka a dalších zpřátelených souborů a řekli jsme jim, pojďte nám tady teď dva měsíce pomáhat, bylo to loni 5. září a zkusíme otevřít v listopadu divadlo, což se nám povedlo, přesně 5. listopadu se poprvé otevřely dveře. Pak jsme, aby jsme do toho divadla taky měli co dát, tak jsme požádali zase kamarády a kamarády kamarádů, ať nám tam dají nějaké výtvarné díla, co jim někde překáží, tak tohle je třeba Petra Nikla, jeho klavír, tady je Martin Šárovec. A postupně jsme i tímto způsobem zabydleli ten prostor Jatek, který je poměrně velký, protože má asi 3000 metrů čtvereční, není to jenom tato galerie, která zároveň slouží jako sál a foyer a bar, ale jsou to ještě tréninková hala, zkušebna, rezidenční místnost, nějaké ubytovací kapacity, které jsou tam teda na tajno, tak to nikomu neříkejte, to se nesmí. A tak. Tohle je fotografie z toho otevření, kam nám přišlo víc lidí, než se tam vůbec vešlo, tak jsme si hned znepřátelili spoustu osob, který pak o nás psali, že jsme fakt ošklivý, že jsme je nepustili dovnitř, ale bylo to fakt jen a pouze z toho důvodu, že jsme nechtěli, aby se tam ty lidi ušlapali. Tohle už jsou nějaké fotografie asi z toho zahájení, kde se vlastně představovali a kde to měli na starosti nejenom Cirkla Putyka, který je ten zakládající člen, ten zakládající soubor našeho divadla, ale i další soubory, kteří jsou naši rezidenti, což jsou namátkou 420 People, za 512, 105 a Body Voice Band a celá řada dalších. Tohle jsem si vybral tuhle fotku, aby jsem k ní řekl, že neděláme jenom divadlo. Tohle je koncert, já tuším, že je to koncert v rámci Red Bull Music Academy. Asi jo, tamhle jsou ty bejci. Jo. A tady jsem tam našel video, u kterého jsem chtěl ukázat, že my nehrajeme, ale ono to není vlastně vidět. Tady jsem chtěl jenom říct, že my nehrajeme jenom v divadle, ale my hrajeme i v jiných prostorech, tak tady to, ale to poznám asi jenom já, že tady to je, tohle bylo vystoupení v naší tréninkové hale. Měli jsme dvouměsíční zkušební dobu, kdy jsme zjistili, co funguje, co nefunguje, co by potřebovalo ještě vylepšit, ale už jsme věděli, že to nedáme jen a pouze dohromady s pomocí našich kamarádů a příznivců a diváků, tak jsme udělali sbírku, myslím, že velice úspěšnou, vybrali jsme téměř 2,5 milionu korun, aby jsme tam mohli
něco koupit světla a zatmít, naopak zase v okenice se ozval Tomáš Klus, těch fotografií, to takovýhle lísků tam jsem našel hodně na internetu, to je Tomáš Klus, já jsem do té doby jenom věděl, kdo to je, až tam jsem se dozvěděl, kdo to opravdu je, protože on nám zavolal, že by nám chtěl pomoct a že nejlíp může pomoct, že tam udělá koncert. A když mi začali volat ráno lidi, proč už nejsou lístky, jak jsem se dozvěděl, že Tomáš Klus umí prodat za 12 minut 800 lístků do toho našeho prostoru. Tak jsem se kouknul na jeho Facebook a on má 250 000 přátel, který koukají na to, jak tam dává srdíčka. Ale děkuji mu, fakt to bylo skvělý, jako je to hodnej klub. Kdo není Tomáš Klus, tak si kupoval lampy a nebo židle, to byly ty obrázky, co se tam fotili lidi před tím, že si našli svoji židli nebo svoji lampu, nebo někdo, kdo si koupil náš takový dvorní malíř a vlastně takový zastřešovatel toho našeho výtvarného pojetí, toho prostoru je Lukáš Musa Musil, tak ten tam tím svým písmem, který vypadá jako, že nechodil do školy, on chodil do nějaký hokejový vlastně školy, tak ten tam psal jejich jména a je tam prostě mnoho set jmén takhle u nás napsaných, tam to je hodně oblíbené místo na focení. Tam byl rypák, to je takový symbol, který my neustále prodáváme u nás v divadle, to je za podporu toho divadla, za to dokupujeme další věci. A to je poslední obrázek, který tam byl s tím hashtagem Jatka78. Já když jsem odesílal v neděli tu prezentaci, tak jsem si slíbil, že do dnešního dne najdu, kde tam tady ten otisk v tom divadle je, ale nenašel jsem to, takže jenom tak na závěr bez příběhu. Děkuju.